Už za pár dní odstartuje jubilejní 25. ročník Fabiofestu a návštěvníky opětovně čeká řada filmových zážitků. Máme v programu přes 160 filmů, takže si myslím, že tam najde něco pro sebe úplně každý. My se snažíme vybírat filmy od třeba zábavných komedií, jako je Gangsterdam nebo zahajovací večírek, až třeba po horory nebo dokumenty. Můžete se těšit třeba na dokument o Eriku Kleptnovi nebo o newyorské knihovně. Čeká na vás ale i řada jiných programových sekcí. Zmíním jenom ty nejpopulárnější. Sekce Central Park, o které my říkáme, že do ní vlastně můžete jít s celou rodinou a každý by si měl ten program užít. Většinou jsou to distribuční předpremiéry. Další zajímavá sekce je Masters, což je sekce, ve které se představí nové filmy už slavných režisérů, jako je třeba Roman Polanský nebo Wim Wenders. Tam jsou dvě takové perličky, první z nich je úplně poslední film iránského filmaře Abbase Kiarostamiho 24 záběrů. Druhou perličkou pak bude film Out One francouzského režiséra Jacquesa Rivetta. Ten trvá 729 minut. Vzhledem k tomu, že máme letos 25 let výročí, tak jsme udělali speciální sekci Best of. A to je sekce 10 filmů, které byly poprvé uvedeny právě na festivalu za celou dobu jeho existence a které kromě toho, že tedy jsou už dnes kulturní slavné a samozřejmě chválené kritikou, tak jsou také velice populární mezi diváky. V této sekci jsme spolupracovali se stránkami ČSFD. K Fabiofestu samozřejmě patří i bohatý doprovodný program. Ten se letos odehraje například v klubu FAMU nebo Radost FX.